Děkujeme, dámy a pánové. Krásný dobrý večer zde v dopravní hale Národního pedagogického muzea v Praze vám přeje kapela, která už se 17. letem říká Patrola Šlapeto. My jsme tady hlavně kvůli tomu, abychom oslavili narozeniny dvou legend světového automobilismu. Neboť 16. listopadu 1892 se narodil slavný motocyklový a automobilový závodník Giorgio Nuvolari a jeho životním heslem bylo zvítězit nebo padnout. 16. listopadu roku 1900 se narodila slavná česká automobilová závodnice Eliška Jungková, která byla ve 20. letech nejrychlejší ženou světa a dokonce ve slavném Grand Prix dokázala vyrovnat se tím nejlepším mužským jezdcům této vážné soutěže. To teda musela být ženská. No, nejmín taková, jako je naše Manča v následující písni. Ale Manča to je holka, na to žádný jí nestačí. Ta tě umí rozvádět, když tě k tělu přitačí. Někdy stačí zalaškovat, stačí jenom kulička. A hned se ti zagráží, rozpálí jak cihlička. Za tou naši garáží Manča mě doráží, má takový divný chutě, že mě to až zaráží. A nechci nic slibovat, každý může chybovat, když se vráží za garáží, tak si může libovat. Říkal šofér, až pojede kolem naší garáže, než by na to koukal, že si radši oči zaváže. Že prej je mu z toho horko, až se musí rozebnout, že z tý naší podívaný mohl by taky poslepnout. Za tou naši garáží Manča na mě doráží, má takový divný chutě, že mě to až zaráží. A nechci nic slibovat, každý může chybovat, když se vráží za garáží, tak si může libovat. A co už se mě tahle Manča za celý den namučí, že až mě ta její láska někdy hejbá se žlučí, ty s ní zrovna jiskry jítaj, když je nejvíc kuráži, já mám strach, že od ní chytne jednou benzín v garáži. Za tou naši garáží Manča na mě doráží, má takový divný chutě, že mě to až zaráží. Nic slibovat, každý může chybovat. Když se vráží za garáži, tak si může libovat. Když se vráží za garáži, tak si může libovat.